Hezký den, nacházíme se v centru Olomouce v ulici Uhelná. Za mnou jsou masné krámy a také bývalá diskotéka Liquid, ve které se právě teď nachází Cozy Bar. A právě tam se podíváme v druhé epizodě našeho podcastu Hana jede business. Pojďte se podívat s námi. Se mnou je tu spolumajitelka Cozy Baru v Olomouci, Martina Remerová. Marťo, ahoj. Ahoj, Luky. Tak otázka na úvod, jak bys nám vlastně představila svůj podnik a co mohou návštěvníci čekat? Tak náš bar, Cozy Bar, já to takhle říkám teda schválně kvůli tomu, že on je to sice cozy, z anglického útulný, ale všichni hosti a všichni, kdo se o tom takhle zbaví, tak říkají cozy. Mm-hmm. Jo, takže ono to takové, je takový, že je to cozy a když sem přijdeš, tak vidíš cozy. Jinak, co bych řekla, tak je to jediný strip bar, budu používat toto slovo, protože to tak je. Jediný strip bar v Olomouci, pouze strip bar, upozorňuji. No, důležité. Žádný lehký dům nebo, nevím, bordel, prostě jak se říká, že jo, známe tady podniky v Olomouci. Tančí se tady, hraje tady hudba, pije se tady a baví se tady s tanečnicema. Já se zeptám, kde jsi vlastně přišla na tu myšlenku toho otevřít si takový podnik. Inspirovala jsi třeba někde v okolí nebo v zahraničí? Neinspirovala jsem se vůbec ničím. Já jsem byla celý život zaměstnanec. Tak jsem tak jednou seděla s kamarádkou u vína a bavili jsme se o tom, jako že bychom něco mohli dělat. Ona mě řekla, že měla sen, když spolu začne podnikat. Tak jsem se toho chytla a chtěla jsem si otevřít kavárnu. Ale jelikož se v tom roce otvíralo snad 50 kaváren měsíčně. Tak jsem hledala díru na trhu, no a jelikož jsem viděla, já nevím, dejme tomu před 10 lety jeden film, který se mi svým nápadem hrozně líbil, tak jsem si řekla, že tady chybí v Olomouci takový podnik a že bych něco takového zkusila otevřít. Potkala jsem vlastně kolegyni, spolumajitelku, která měla zkušenosti se slečnama, s tanečnicema a já jsem se tak nějak realizovala v tom interiéru, a v těch provozních věcech, no tak jsme to dali dohromady a vzniklo to, co vzniklo. Měli bychom doplnit, že vlastně jste nedávno oslavili už druhé narozeniny. Takže... Samozřejmě. Oslavovali jsme to teda teďka, ale jinak jsme otevření vlastně od 31. srpna roku 2019. To znamená, že jsme tady už 2 roky, ale jelikož nás všechny zasáhla korona, tak reálně provozu máme za sebou rok. Ale slavili jsme druhé narozeniny. Tak je to podle pravdy. A důležitá otázka, pro koho je vlastně Cozy nebo Cozy Bar tedy určen? Cozy Bar je určen pro všechny. Pro všechny, co se chcou bavit, pro všechny, kterým nestačí ta zábava, která je v Olomouci normálně dostupná, jako jsou třeba diskotéky, jenom zajít si třeba na pivo nebo na panáka někam takhle, nebo do vinárny, ale... Chcete slyšet hudbu, ale třeba netančíte rád, tak pro tyto lidi je to všechno, je to určený tento bar. Jak pro chlapy, tak pro ženský. Samozřejmě od 18 let, protože je tady nahota. Ne, samozřejmě nahota úplně celá. Jenom vidíte ty kozy. Maximálně. Takže takhle, pro lidi, co si chcou bavit, co si chcou příjemně posedět s kamarády, pro lidi, co mají rozlučku, pro lidi, co mají narozeniny, pro všechny, co jdou kolem, je to určený. A určitě nemůžu vynechat také dotaz na to, jestli se mohou jednak dámy a v případě, že je třeba nějaký pár nebo parta kamarádů, kde jsou třeba i slečny nebo děvčata, tak jestli se mohou také dorazit. Jasně, já jsem to teda říkala teďka v odpovědi, že je to pro chlapy i pro ženy, ale určitě ze začátku nám sem holky nebo ženy moc nechodily. Ale teďka zrovna před 14 dny jsme tady měli partu 15 slečen, které šly kolem, viděli Cozy Bar a tak se vydali nahoru po schodech. A bavili se, měli jsme tady dokonce 30členou skupinku holek, které si objednali striptera na soukromou party. Tak se s náma domluvili, protože pro něho neměli prostor, kde by mohl tančit. Tak se domluvili, přišli tady, sedli si... Stripter jim zatančil a pak poseděli holky ještě asi další 2 hodiny už normálně v provozu. Ale já si myslím, že když sem přijdou slečny, tak se tady baví kolikrát víc než ti chlapy, protože oni si to užívají jinak. Vy muži jste na to zvyklí, jo? Že prostě jezdíte do takových podniků.
ale holky si to prostě užívají úplně z jiného hlediska. Zaprvé se jí, myslím, že se dívají na tu uměleckou stránku, protože půl den co tanec je hodně namáhavý a těžký. A potom je to, dejme tomu, když je ta slečna trošilinku založená jinak než ženu heterosexuálně, tak oni mají radost, že si na tu holku taky můžou šáhnout, taky. Že jo, strčí ty naše penízky, ty naše dolary. No, můžeme ukázat. Takový, no jasně, tady takový peníze máme. A za kalhotky a kolikrát se s nima popovídají. Nebo nám tady chodí lesbičky, jo, které prostě s tou tanečnicí strávit třeba půlku večera. Takže si myslím, že je to opravdu pro všechny, jak pro muže, tak pro ženy, tak pro páry. Měli jsme tady a chodí nám tady občas i páry, který si, jak kdyby začnou se tančit, teda začnou se bavit s tanečnicí. A pak si ho vezmou do soukromé místnosti na tanec, tam jim zatančí a oni pak podchází spokojení, takový jako trošičku rozvrkočelí domů. A... Rozumím. A dokážu si představit, že v této chvíli si řada třeba diváků nebo posluchačů říká, že nikdy jsem v takovém podniku nebyl, třeba se stydí tam jít, protože neví vlastně, co je čeká, tak možná by bylo fajn zmínit, jak to vlastně vypadá, když poprvé třeba přijdu do takového podniku. Mm-hmm. Jasně, tak když poprvé sem přijdeš, tak ono se není čeho bát. Jo, tím, že opravdu to není bordel, budu používat toto slovo, tak nikdo tě tady nekousne, nikdo tě nevyhodí za to, že se s těma slečnama třeba nebavíš. Je to prostě normální bar, takže když sem přijdeš, jsi poučený teda u vyhazovačů hnedka u vstupu v šatně, že se tady nesmí fotit. To je důležitá věc, protože udržujeme takovou tu intimitu jak hostů, tak těch tanečnic. Ale u tohoto druhu podniku je to asi jako jasný. A potom si sedneš, jsi servírkou, máme tady teda i obsluhu, takže jsi servírkou uvedený ke stolu, obsloužený, dáš si normálně panáka nebo pivo. Pivo teda máme trošku dražší než v normálních hospodách, ale panáka tady máme srovnatelně, jo, dejme tomu nějakou 5 korun třeba dražší, ale zase je to tím, jsme po schodech nahoru, tak víš, jak musí být vysokohorská přirážka. Ne, tak platí si tím vlastně, jak kdyby tu přidanou hodnotu toho baru. Jo. Kdyby to měl být obyčejný bar bez vstupného, to jsem tak ještě, nebo mohla bych to říct tvým posluchačům, ano. Že k nám vlastně vstup 200 korun a je to tak nastavený schválně, aby se sem nedostal úplně každý člověk z ulice, ale aby se sem dostali opravdu ti lidi, kteří sem chcou jít. Měli bychom také zmínit, že k tomu je uspůsobená i ta kapacita, že není určitě cílem tady mít co nejvíce lidí, jako třeba na diskotékách, ale dáváte tomu takový zdravý odstup, to mě možná doplníš. Ano, ano, samozřejmě. Máme tady kapacitu těch 150 lidí, kdy už je to takový na hodně pováženou, ale těch 150 lidí se tady vleze. Ne teda na sedících míst, ale my teda dbáme většinou na to, aby všichni hosti seděli. Je to skrz obsluhu, slečnám, servírkám se pak lépe samozřejmě obsluhuje, není tady takový chaos a i ti lidi, aby měli takový ten svůj komfort, jo, aby to nebylo, že tady jsou na stojáka, až duchají do sebe, protože tady chodí už v takovým tom podnapilým stavu, jo, protože vy, když jste, máte už třeba nějakého panáka v sobě, tak máte větší kuráž a právě, že když jsi tady ještě nikdy nebyl, tak tím víc nebo tím spíš se sem půjdeš podívat, jo. Ale chlapi, kteří už tady byli, naši stálí hosté, se sem vracejí rádi, protože si tady odpočinou, pobaví se se slečnama a tak. Takže úplně normální bar, akorát místo utkání zápasu na televizi, jako když se díváš na utkání zápasu v televizi, tak se díváš na slečnu utyče, která tančí. Já vlastně bych měl ještě doplnit, že za tebou jde krásně vidět ten osvětlený bar. Máte to tu rozdělené vlastně do takových třech, řekněme, částí. Jednou z, ní je právě, z nich je právě ten bar, druhá je pak stolečky se židlemi za námi. A potom ještě na třetí straně jsou takové vlastně malé koje nebo takové sedačky, kde vlastně člověk může si sednout s těmi přáteli a eventuálně potom i nějaký ten tanec tam může proběhnout. Takže je to takhle příjemně rozdělené. A my jsme se bavili o těch mobilních telefonech, že tohle to není dobré, kdyby tady někdo jako vytahoval, snažil se pořizovat nějaké fotky, tomu samozřejmě rozumím. Jsou ještě nějaká další doporučení, čemu by se třeba měl člověk vyvarovat? Myslím si, že zásada slušného chování u každého člověka, tak jak prostě se chováš jinde, tak
a dodržuješ takovou tu svoji, nechceš působit jako třeba nějaký prase nebo nějaký dezolát, jo, když už si prostě zaplatíš těch 200 korun vstupu, tak by ses měl chovat slušně. Jo, nebudeš tady házet asi po někom skleničky nebo slečnám nadávat nějakými vulgarizmy, což jsme tady bohužel taky měli. Jo, někdy je to o tom, že ten člověk přijde, ten host, a myslí si, že když ta holka si teda svlíká pod prsenku, takže je bůh ví co. Jo, ale to jsou fakt holky, které jsou slušné, mají přítele normálně doma, akorát ví, že tímto tancem si vydělají pěkné peníze. Tak proč to nedělat? Když ta holka celý život tančí na půldancové tyči, umí to umění, jo, my tady třeba máme mistryni České republiky, nám tady tančí, jo. Máme tady holky, které jezdí různě takhle po soutěžích a potom ten chlap, když sem přijde už nějak třeba popitý a sedne si na tu naši dolarovou zónu, jo, to je vlastně to místo, na které my sedíme a pod náma by byli jak kdyby hosti, ano, kteří ti dávají ty naše dolary za kalhotky nebo za podprsenku, tak se nám tady párkrát stalo, že oni si prostě z těch holek dělají kusy masa a nechovají se k ním pěkně. Ale samozřejmě máme tady v tom případě ochranku, takže když se něco takového zjistí, jsou upozornění, že jako takhle asi ne to chování a když to nedodrží, tak jsou bohužel vyvedení. Protože nedám o to, ať je tady dobrá nálada, ať se tady opravdu ti lidi baví, ať se baví hosti, ať se baví holky. Protože pak cítíš, že kdyby prostě tu atmosféru toho klubu, když sem přijdeš jako nově příchozí, už dejme tomu do toho rozjetého provozu, tak cítíš, jaká je tady atmosféra, jestli je tady taková ponura, nebo jestli se tady ti lidi baví. Jo, a ono pak stačí partička pěti kluků, nebo kteří udělají takovou nějakou scénku a už pak tady trošku z kopce, no ale... Souhlasím. Určitě ta pravidla jsou důležitá, je potřeba je dodržovat a myslím si, že to hlavní si vlastně zmínila, že občas někteří pánové z toho začátku si mysleli, že tady třeba dostanou nějaké služby, ale to si striktně vymezila. No to určitě ne, my jsme strip bar, to tak, znamená striptýzový bar, přesně. Ne bordel bar. Můj další dotaz bude směřovat k tomu, jestli se můžou návštěvníci těšit také na nějaké speciální akce nebo nějak tematické laděné večery. Jasně. My jsme letošního roku vlastně od září najeli na akce, na tematické večery, kdy jsme pořídili kostýmy pro slečny, děláme tady dekoraci vlastně, která se týká té akce a je to zhruba jednou za 14 dní, kdy na Facebooku nebo na Instagramu si můžeš přečíst, pokud třeba se o nás zajímáš nebo na nás třeba natrefíš, tak to tam na tebe vyskočí. A děláme klasické stripterské akce, kdy jsou to třeba, já nevím, nějaké uniformy nebo nějaký secret party. Jo? A vždycky je k tomu prostě doladěná ta kolekce toho oblečení pro ty slečny. Takže za 14 dní, říkám to správně, ne, tento už je čtvrtek, že? Takže tento víkend, příští víkend máme akci uniformy, kdy tady prostě budou chodit vojandy, policajtky, sestřičky, bude k tomu zvolena tematická výzdoba a když sem prostě přijdeš, tak uvidíš, že nějaká akce určitě běží. Jinak máme velká akce, co bude taky Halloween, potom chystáme takovou taky víc náročnou akci Hru o trůny. My jsme si to teda pojmenovali jako Hru o tyče. Kdy lidi, kteří vlastně znají seriál Hry o trůny, tak znají určitě tak Fitirody a tak. Takže slečny tady budou převlečeny za různé ty hlavní hrdinky, bude tady hrát tematická hudba, na tyči budou probíhat nějaké takové jako souboje. Takže jsem na to sama zvědavá, jakou to bude mít účast hostů a jak se nám to podaří skloubit, ale jelikož jsme tady teprve 2 roky z toho rok provozu, tak se snažíme furt všechno jako vypilovávat a dělat lepší a lepší a lepší a furt na tom pracovat. Je toho hrozně ještě moc, co mám za úkol nebo co mám takhle jako daný, co chci si splnit. Jak to tady všechno povznést stále a samozřejmě i nejenom interiérově, ale i druhem té zábavy, aby ten bar ještě víc ožil, než je.
Je pravda i z toho, co jsme se bavili před rozhovorem, že ty si nám říkala některé věci, na kterých teďka pracujete, a musím tě pochválit, že jsi velká detailistka a snažíš se opravdu dbát na všechno, aby bylo pěkné a šlapalo tak, jak má, takže tohle je určitě záslužné. A já se možná ještě zeptám, co si vlastně návštěvníci nejvíc chválí, na co máte takovou nejlepší zpětnou vazbu a odezvu? Chválí si interiér, protože spousta zákazníků nebo hostů vlastně si pamatuje tento prostor jako likvid, jako diskotéku. A když sem přijdou a já třeba mám zrovna ten provozní večer čas, tak si obcházím nebo tak si k ním přisednu, popovídám si s nima, protože pro mě je důležitá zpětná vazba. Když bych neměla zpětnou vazbu, tak nevím, co zdokonalovat, a já, jak říkáš, jsem takový detailista, tak si na tom hodně zakládám. Ale líbí se jim interiér, líbí se jim slečný, líbí se jim to takhle celkově. Někdy samozřejmě slyším i kritiku, ale jak říkám, na té kritice se snažím pracovat. Jo, teďka nedávno, tak zhruba měsíc zpátky, my totiž na toaletách máme takový ten základní servis. Jo, pro slečny tam máme vlastně odličovací tampony, deodorant, krém na ruce a takhle. No a chlapi si stěžovali, že oni na záchodech nic nemají. Tak jsme vám tam taky dali deodorant vlastně a bonbony, protože zákazník říkal, no jo, ale já když se s tou slečnou, jako když už pozvu na to šampaňské a chci se s ní bavit a nemám ani žvíkačky, tak co já mám dělat? Kdybyste měli na záchodech třeba mentolový bonbony, tak by to bylo fajn. Takže už tam jsou. Jo, snažím se i touto cestou, protože vím, že ti hosti nás živí. Když nebudeme mít hosty, když se jim to tu nebude líbit, tak tady nebudeme ani my. Takže si každého hosta vážíme a snažím se s nima komunikovat a přizpůsobovat se jak tomu trhu, tak i vlastně těm zákazníkům, co nás tady navštěvují. To je super, já musím říct, že ta zpětná vazba je skutečně důležitá. Krásně si to popsala náš zákazník, náš pán, takže si snažíte vycházet vstříc, což je určitě důležité. No a neměli bychom opomenout také vlastně dny, ve kterých máte otevřeno, protože vy vlastně nejste otevření každý den, tak prosím, jestli bys nám prozradila, kdy mohou případně zájemci dorazit, se podívat. Tak my nejsme otevření každý den, máš pravdu, ale jsme otevření teda jenom pátek, sobota. Od 10 od večera do 5 do rána. Není problém, když stalo se nám to párkrát, asi 3x, 4x za ten rok, že když tady zůstane po 5. hodině 30 lidí, byla tady třeba parta vojáků, jo, takže jsem jim nechala otevřeno díl, byli jsme tady myslím do 7, nemám s tím problém. Ale většinou zavíráme opravdu v těch 5 hodin. Protože je to náročné. Je to náročné jak pro holky, pro tanečnice, tak i pro ty, co jdou vlastně v sobotu znova zase třeba do práce, nebo už jsme po páteční směně. Protože ten host tady přijde, on se vždycky pobaví v ten určitý den, ve který tady je, buď v ten pátek nebo v sobotu, a pak odchází domů. Jo? A pak třeba dospává nebo má jinou aktivitu. Mm-hmm. Ale my tady prostě musíme být. A my jsme tady většinou těch 12 hodin toho provozu, kdy je otevřeno 7 hodin. Takže to máš tak, jak na každém gastru nebo na každé restauraci, baru. Příprava před, úklid po, takže je to náročné. Jasně, jasně. Toho času tady určitě trávíte dostatek. Já si myslím, že to byla moc hezká pozvánka na to, aby sem k vám dorazili další lidé. Takže ještě jednou zopakujeme. Pátek a sobota od 22 hodin do 5 do rána. Vstupné si vlastně zmiňovala, to je 200 korun a potom ceny na baru jsou v podstatě srovnatelné. Já jenom, teda, jestli můžu říct, my tady máme i speciální balíčky, protože nám tady chodí hodně rozlouček. Tím, že jsme v Olomouci a nejbližší strip bary jsou vlastně Brno a Praha, Ostrava, ještě abych nezapomněla, tak k nám jezdí takový ty přilehlý města, jo, k Olomouci, a hodně, hodně nám tady jezdí kluci, co mají rozlučku se Svobodou, to jsou třeba 12, 15 člené skupinky. Je teda lepší v tomto případě si dát určitě rezervaci, a máme tady pro takové hosty nebo pro takové skupiny chlapů i přizpůsobené balíčky, kdy třeba ten vstup, když jich přijde, já nevím, 8, tak z toho mají 2 jak kdyby vstup zdarma. Jo, takže mají tam v tom 7 alkoholu, k tomu 6 dne alko a tak. Takže i těmto velkým skupinám jsme se snažili vyjít nějak vstříc, protože stejně, když je to 7, je v tom 17 panáku, takže když přijdete v 8, jo, tak to je skoro nic. Ale je to zvýhodněný finančně, je to lepší, než kdybyste takhle spanákovali, takže i tomu jsme se snažili přizpůsobit. Tak, čím větší skupina přijde, tím je to vlastně výhodnější.
Perfektní, tak jo, tak dostali jsme se na úplný závěr, takže určitě se nebojte dorazit sem do Cozy Baru. Já ještě jednou doplním, že je tu jak bar, tak velice příjemné posezení, tak je tu potom zóna se sedačkami a samozřejmě, když budete v dobré náladě, tak si můžete uvolnit a také si zatančit. Takže to byla Martina Remerová z Cozy Baru. Marťo, děkuji za rozhovor. Já taky, Luky, děkuji, že jsi mě pozval. Vy se mějte hezky, no a my se na vás budeme těšit zase u dalšího dílu našeho speciálu Hana jede biznis, takže nás nezapomeňte sledovat a do té doby se mějte hezky. Ahoj.